jedinečný život? Byla fotogenická, mladá, krásná, svět se do ní zamiloval. A trvalý odkaz legendární britské princezny snížila se na roveň nás všech. V novém dokumentárním seriálu Pro vnější svět je to pořád pohádka, ale skutečnost je úplně jiná. Princezna Diana v premiéře v neděli ve 21:30 na CS History.